Dobrý den, přátelé. Začíná nový týden, je pondělí 28. listopadu a do konce roku nám zbývá pouho pouhých 33 dnů. Krásné číslo. Kdyby šlo o roky, tak se bude jednat o Kristova léta. No nic, dnes má svátek René. Tohle jméno je neobyčejným jménem, budí rozporuplné pocity, ale jeho význam je jednoznačný. Nositel, případně nositelka jménem René, je aktivní a charizmatickou osobností plnou energie a síly do každodenního života. Jméno René je jménem pro muže i ženu, jako ženský protějšek se uvádí jméno René E. Jméno se vyskytuje také v mutaci René krátce bez čárky nad E. Významově je příbuzné se jmény Renata a Renáta. Jméno se užívá i v angličtině, němčině nebo francouzštině převážně jako René. Křestní jméno René má latinský původ. Z se užívá jako mužské jméno, může však být i ženským, ostatně o tom už jsem mluvil. V češtině je jeho typicky ženskou variantou René. Jméno René vychází z latinského slova Renatus s významem znovuzrozený. V křesťanství je znovuzrozením člověka myšleno duchovní zrození pokřtu. Do křesního listu dostalo jméno René 9076 lidí, u nás samozřejmě, a jedná se tak o 70. nejoblíbenější jméno a opakují u nás. Kromě těch, co se pišní jménem René, slaví dnes své jmeniny ještě Rufus, Thor, Thorsten a Tristan. Tak vše nejlepší a zbytek dne, si milí oslavenci, jak se patří, zpříjemněte. A pozor, dnes je také jeden významný den v mezinárodním měřítku. Dnes je totiž Mezinárodní den nenakupování ničeho. Ano, slyšíte dobře? Mezinárodní den nenakupování ničeho. A to v celosvětovém měřítku. Nepídil jsem se potom, od kdy je tento vele důležitý mezinárodní den v kalendáři, ale myslím, že v blízké budoucnosti bude hojně využívaný, protože jak tak sledují chtivé zmetky, jako je například jistý šváb, nikdo nebude nic vlastnit a všichni budou šťastní, takže na nějaké nakupování díky samému štěstí nebude ani pomyšlení. Tak, a teď se raději na skok přesuňme do historie. V roce 1414 byl v Kostnici zatčen Jan Hus. Inu Kostnický koncil byl Kostnický koncil. A pak, že se dějiny neopakují. Akorát se ty následující koncily nejmenují Kostnické, ale nějak jinak, například Evropská komise nebo Ministerstvo vnitra. Roku 1465 na sjezdu katolického panstva na zámku Zelená hora se z popudu papeže Pia II. vytvořila jednota zelenohorská, namířená proti králi Jiřímu Spoděbrat. Zvláštní. Zase cizáci. Roku 1695 byl v Plzni popraven Jan Slatký Kozina, vůdce rebelů při chodském postání. To je přece jasné. Panstvo má vždycky pravdu, není liž pravda. A v roce 1905 v celé zemi proběhla generální stávka za všeobecné volební právo. V monarchii demonstrovali tisíce lidí, z toho 100 tisíc v Praze. No a v roce 2021 byl jmenován premiérem škůdce zemský Petr Fiala. Ještě se podívejme do světa. Roku 1520 Ferdinand Magellan proplul průlivem z Atlantiku do Pacifiku. Ten průliv se dnes jmenuje po něm Magellanův průliv. A nakonec z tohoto krátkého pohledu do minulosti si připomeňme rok 1944. To v koncentračním táboře Auschwitz-Birkenau, tedy v Osvětimi, byla naposledy použita plynová komora. Tím jsme vyčerpali témata úvodu dnešního monitoru a můžeme se vydat na cestu mediálním prostorem. Dnes začneme v Iránu a použijeme k tomu Gatestone Institute. Staré recepty z Ďáblovy kuchyně Kuchyně je stejná, šéf-kuchař je stejný, suroviny jsou také stejné. Když se však v restauraci Čes Ajatolách podává čarodějnický lektor, tak jej hosté znechuceně odmítají. Taková scéna se mi vybaví, když sleduji, jak se Iránská Islámská republika snaží potlačit současnou lidovou spouru. Pro záchranu vlastní kůže používá chomejnistický režim již od svého vzniku před 43 lety stejný recept. Pár stovek lidí zabít, pár tisíc zatknout, armádu a bezpečnostní složky podplatit, celebrity zastrašit, zahraniční novináře zakázat, na demonstranty poštvat milice, ze všeho obvinit agenty sionistů a CIA a vybájit si separatistické ozbrojené gengy a útočníky ISIS, kteří přicházejí rozbít Irán a zabíjet nevinné šíty. Tento postup používá režim i proti současnému povstání, aniž by to však uhasilo oheň hněvu, který zachvátil velkou část iránského lidu, zejména mládež. V době psaní tohoto článku jsme měli k dispozici jména 385 zabitých demonstrantů, z toho 40 žen, 32 dětí a 7 mužů z bezpečnostních složek. Podle statistik předložených Mezinárodnímu výboru Červeného kříže bylo dalších 12 500 lidí zatčeno. Útok na svatostánech v Šírázu byl prezentován jako operace ISIS proti šítským věřícím a přeměna města Záhedán ve válečnou zónu byla vylíčena jako obrana před teroristy útočícími na Irán z Pákistánu. Nic z toho však nepřeklenulo propastné důvěry, která Islámskou republiku sužuje. Lidé už prostě nevěří tomu, co říkají naše úřady. Postěžoval si bývalý poslanec Islámského poradního schromáždění, tedy parlamentu, Masud Pezeškian. Protože je jasné, že starý recept už nefunguje, většina duchovních, vojenských, obchodních a propagandistických režimních elit k současným protestům buď mlčí, nebo se vyjadřuje dvojznačně. Tentokrát nepochodují do rytmu bubnů a stále bezradnější nejvyšší vůdce hraje osaměle na mandolínu, zatímco město hoří. Co tedy dělat? Tuto otázku si začínají klást i mnozí členové vládní kliky. Jednou z myšlenek, která nikdy nebyla vyslovena přímo, je odklon od vlády jednoho muže ajatoláha ke kolektivnímu vedení triumvirát složený z prezidenta Islámské republiky, předsedy pseudoparlamentu a nejvyššího islámského soudce uspořádal velmi medializovaná setkání, k nímž za normálních okolností dochází jednou za měsíc. Poprvé se také začíná alespoň trochu naznačovat možnost ústavních změn, které by sloučily funkci nejvyššího vůdce s funkcí prezidenta. Druhou možností je to, že by tři či pět muláhů sformovalo nejvyšší radu. Některé skupiny uvnitř establishmentu nebo na jeho okraji vyzývají iránské revoluční gardy, aby se chopili moci a otevřeli novou kapitolu revoluce. Někteří členové exilové opozice zase zoufale hledají iránského Napoleona Bonaparta. Existují však i jiné recepty. Jedním z nich je propustit z domácího vězení dva lídry již zaniklého zeleného hnutí z roku 2009 a nabídnout diskreditovaným newyorským chlapcům v čele s bývalým prezidentem Hassanem Ruhánem křeslo poblíž vládního stolu v naději, že se jim podaří sjednotit roztříštěné chomejnistické voliče. Neworští chlapci, v úvozovkách samozřejmě newyorští chlapci, by také mohli uzavřít dohodu se Spojenými státy, dokud je víceméně stále u moci Bidenova administrativa ve Washingtonu. Někteří členové establishmentu prosazují leninskou taktiku jeden krok vzad, dva kroky vpřed, což znamená nabídnout ústupky nyní a později zavést přísnější kontrolu. A tak byla z ulic stažena nenáviděná mravnostní policie údajně pro nedostatek pracovníků. A dokonce i v centru Teheránu se můžen stále více žen pohybovat bez povinného hidžábu. Součástí stejného balíčku je i navýšení platů příslušníkům armády, iránských revolučních gard a různých bezpečnostních složeb o 20%. Zatímco menší zvýšení důchodů má zmobilizovat starší lidi, o nich lze předpokládat, že dosud mají na revoluci pozitivní vzpomínky. Dalším nápadem je vypsání referenda o ústavní reformě, které by povstání odvedlo energii s jistotou, že referenda poskytují diktátorům bezpečný způsob, jak znovu nastolit moc, a obchodníkům s iluzemi pomáhají prodávat modré z nebe. Problémy, kterým režim čelí, však mohou být mnohem větší, než v co doufají jeho odpůrci a čeho se obávají jeho stoupenci. Chomejnistický režim žije ve světě, jenž nemá nic společného s realitou, je hluboce anachronický. Chlubí se tím, že dobil svět pro chomejnistickou verzi islámu, i když ani jeden národ tento model neakceptoval a pravděpodobně ani neakceptuje. Ve světle toho, že i libanonská odnož Hizbaláhu si stále více nadspává kapsy zlatem ze společných podniků s ropou a plynem, se sionistickým nepřítelem, připomíná proroctví nejvyššího vůdce, že se Izrael vypaří, pověstné obchodníky s hadím olejem. Chomeinistický režim žije v jiné době a navíc si také myslí, že žije i na jiné planetě. Neuvědomuje si, že Irán se nachází uprostřed nejhlubší politické zlomové linie na světě a že je obklopen nepřáteli, falešnými přáteli a pohrdavými sousedy. Nejvyšší vůdce se chlubí, že je v trojkoalici s Čínou a Ruskem, která má ukončit americkou nadvládu. Skutečnost je však taková, že ani Čína, ani Rusko nejsou ochotny dát do chomejnistické žebrácké misky ani halíř. Stejně tak je chomejnistický režim ohrožen prohlubující se generační propastí. Většina Iránců jsou mladí lidé, kteří chtějí žít tady a teď a nikoli ve vzdálené minulosti falešné čistoty nebo v imaginární budoucnosti mučednictví a ráje. Chtějí být šťastní, bavit se, tvořit, pracovat, cestovat po světě, zkrátka užívat si normálního života. Nejvyšší vůdce však opakuje, že nikdy nedovolí, aby se Irán stal normální zemí. Moudří vůdci si z historických a generačních změn dělají spojence, aby prospěli nejen svému lidu, ale i o sobě. Nemoudří vůdci chápou změny jako nepřítele své i svého lidu a ze všech pak učiní poražené. I kdyby chomejnistický režim současnou bouři přečkal, tak připomíná pacienta na přístrojích, kterému rychle dochází čas. Ani v nové obměně nezvýší starý recept z dňáblovy kuchyně iránskému lidu chuť k jídlu. Na skok se podíváme do Francie a použijeme k tomu léku Rire de Stratégie. Macron nemá v úmyslu obnovit pozastavení poskytování péče. Parlamentní mezera LFI, jak se nyní nazývá, včera ukázala, jak tvrdošíně se Macron a jeho vláda staví proti obnovení pozastavených zaměstnávání pečovatelů. Zatímco se rodila parlamentní většina pro přijetí projednávaného textu, vláda množila incidenty a zdržovací techniky. Aby až do konce udržela pozastavení, stejně jako vyloučení neočkovaných ošetřovatelů. Vládu zachránil zvonek. Macron a Macronie se rozhodně upínají k obnovení pozastaveného zaměstnávání zdravotnických pracovníků, což je opatření, o něm se rozhodlo ve všech evropských zemích, kromě Řecka a Francie. Je naprosto nezbytné přečíst si napínavý popis parlamentní debaty na oficiálních stránkách sněmovny o tomto znovu zavedení, abychom pochopili radikalismus prezidentské strany v aféře, která se zvrhává. V praxi mělo schromáždění na přijetí textu předloženého v rámci mezery, to je z dne rozpravy vyhrazeného pro pozici k předkládání textu jen několik hodin. Tato mezera skončila o půlnoci. Tato mezera, kterou vymyslel Nikola Sarkozy a který byl do právního řádu zařazen v roce 2008, měl vrátit moc opozici tím, že parlamentní skupiny budou určovat svůj vlastní program. Z taktického hlediska LFI upřednostnila dva texty, které by mohly být přijaty, a ostatní, včetně přehodnocení minimální mzdy a zákazu bíčích zápasů, zavrhla. Po skutečném úspěchu v otázce začlenění potratů do ústavy mohla LFI doufat v druhý úspěch v otázce obnovení práce zdravotnických pracovníků, kterým byla pozastavena činnost. Pozměňovací návrh na vyškrtnutí předložený vládou byl zamítnut v prvním hlasování, což bylo díky spolupráci RN a republikánů naznačuje konečné přijetí textu. Zde je třeba zdůraznit konsenzus, z něhož text těžil mimo relativní makronistickou většinu. Vláda se snaží zabránit diskuzi. Tváří v tvář riziku porážky v otevřené zemi, vláda vedla strategii obstrukcí a snažila se všemi prostředky získat čas, aby zabránila hlasování před půlnocí. V důsledku toho se jeden ministr za druhým snažili obsadit kecpult, nebo jak se ve Francii říká plivátko, co nejdéle. Náměstkyně ministra zdravotnictví Agnes Firmin lebodo poté François Brown, pak Olivier Véran. Skupina Renaissance předložila desítky pozměňovacích návrhů. Napětí se stupňovalo a poslanec Olivier Serva Zvolený v roce 2017, dokonce pronesl na toto téma legendární výrok, když požádal jednoho ze svých kolegů, aby držel hubu. V praxi se vládní operace zdařila. O půlnoci nebyla diskuze uzavřena a text nebyl přijat, přestože měl parlamentní většinu. Vládní metoda přinesla ovoce ve velmi krátké době. Z dlouhodobého hlediska to však bude pravděpodobně politicky velmi nákladné. Zástupkyně odborového svazu Liberté et Santé včera řekla, že je ohledně opětovného začlenění pečovatelů optimistická. Není od věci říci, že tento optimismus byl poněkud přehnaný. V následujícím se dozvíme něco o tom, jak to bylo s polskými migy, které měly být předány na Ukrajinu. Použijeme k tomu vzgliad. Odmítnutí USA předat Ukrajině polské MiG-29 souvisí s čínským vměšováním. Spektátor vysvětluje odmítnutí USA podpořit transfer polských MiG-29 na Ukrajinu diplomatickým úsilím Číny. Britská média tvrdí, že americká administrativa se nepodílela na plánu předat Ukrajině polské letouny MiG-29 výměnou za slib Pekingu, že odradí Rusko od použití jaderných zbraní. Washington původně podporoval myšlenku předání letadel Kijevu, ale americká strana změnila názor v důsledku tajného diplomatického úsilí řady evropských představitelů a Pekingu uvedla agentura RIA novosti s odvoláním na spektátor. Podle britského časopisu Peking údajně slíbil Washingtonu, že pokud USA nepodpoří transfer polských letounů MiG-29 na Ukrajinu, čínské vojenské vedení podnikne veškeré možné kroky, aby přesvědčil své ruské protějšky, aby nepoužívali jaderné zbraně. Připomeňme, že polský nápad převést letadla na Ukrajinu přes americkou základnu v Evropě vedl k mezinárodnímu skandálu. Polsko zřejmě chtělo modernizovat své letectvo na náklady USA, předat Ukrajině letouny MiG-29 a získat od USA letouny F-16. Pentagon reagoval prohlášením, že návrh Varšavy nepovažuje za přijatelný. Ruské ministerstvo zahraničí upozornilo, že použití jaderných zbraní Ruskem je hypoteticky možné pouze v reakci na agresi provedenou zbraněmi hromadného ničení nebo na agresi s použitím konvenčních zbraní, kdyby byla ohrožena samotná existence státu. a na Ukrajině ještě zůstaneme. CZ24 News za použití slovenského zdroje uvedl. Sviatovo, Ukrajina. Několik stovek zahraničních žoldáků bylo zabito a vážně zraněno při jednom útoku. Rusové vážně narušili plánovanou ofenzívu zahraniční pronacistické brigády. Ve dnech 25. až 27. listopadu plánovali ukrajinské síly velkou ofenzívu na Svatovském směru s šestým velkým útokem na Kuzemovku. Pět předchozích úderů bylo ruskými silami s předem připravených pozic na obrané linii Svatové odraženo a tak se velká úderná síla připravovala na nový útok. V polovině listopadu zachytili radiové odposlechy a průzkumné prostředky v Charkovské oblasti schromáždění úderné skupiny, jejíž jádro tvořil zahraniční vojenský personál. Byli mezi nimi bývalí příslušníci bosenské a albánské armády a také vojáci druhé pěší divize Getika a druhé horské brigády Sarmize Getúza z Rumunska. Do čela těchto jednotek byli údajně postaveni polští důstojníci, kteří pocházeli z Řešova a předtím sloužili v 21. podhalské střelecké brigádě. Po objevení polního tábora a skladu zbraní byl zahájen raketový útok na základnu cizinců v obci Velikoje Chutory v Charkovské oblasti. Z 970 žoldnéřů v táboře bylo několik set zabito a vážně zraněno. Žoldnéři v Charkovské oblasti, kteří byli zasaženi úderem, měli posílit útočnou skupinu ukrajinských ozbrojených sil v oblasti Berestovaja Kuzemovka. Likvidace zahraničních žoldnéřů donutila ukrajinské velení přesunout operační zálohy 81. letecké brigády AFU a 27. sumské reaktivní dělostřelecké brigády s českými MLRSRM 70 jakož i smíšenou rotu 17. brigády AFU stanky tanky T-72 AMT a T-72 M1R, které byly dříve dislokovány na chersonském směru na kupianský směr. Konflikt na Ukrajině pokračuje a tak i my budeme pokračovat z tohoto prostředí. Mike Whitney napsal pro Global Research tento komentář. Endgame Ukrajina. Putinův bojový plán. Nespochybnitelným strategickým těžištěm Ukrajiny jsou její západní koridory k polským hranicím, kudy do země vstupuje naprostá většina její válečné podpory. Jejich operačním těžištěm jsou jejich zásobovací linie vycházející z Kyjeva na východ do různých předních pozic Ukrajiny. Bez těchto dvou koridorů by bylo pro Kyjev téměř nemožné udržet válečné operace déle než několik týdnů. Putin proto může vypočítat, že nejlepší využití o něch 218 tisíc dalších vojáků bude spuštěním tříhrotové osy, která přeruší obě tyto zásobovací cesty. Podplukovník Daniel Davis, hlavní člen pro obrané priority a přispívající redaktor portálu rok 1945, říká Chci znovu zdůraznit, že všechny úkoly speciální vojenské operace budou bezpodmínečně splněny. Ruský prezident Vladimír Putin Další den rozsáhlých raketových útoků na ochromenou energetickou infrastrukturu Ukrajiny uvrhl velkou část země do temnoty. Nelítostné útoky, které pokračovaly přes noc až do ranních hodin, do časných ranních hodin, dramaticky zesílily, protože ruské bojové jednotky se nadále připojovaly ke svým jednotkám podél perimetru v rámci přípravy na velkou zimní ofenzívu. Ruský prezident Vladimír Putin trpělivě čekal, až Zelenského režim pochopí vážnost jejich situace a bude tlačit na bilaterální jednání. Ukrajinský prezident však na každém kroku tvrdošíně odmítá diplomacii a místo toho se rozhodl bojovat až do horského konce. V tomto rozhodnutí ho plně podporují jeho příznivci. Washington, který vidí konflikt jako příležitost k oslabení Ruska, aby nemohlo bránit americkým plánům na otočení do Ázie. Přeměna Ukrajiny na mrazivou neobyvatelnou pustinu je z velké části výsledkem nenasytných geopolitických ambicí Washingtonu. Toto je z příspěvku na webu Moon of Alabama předchozí útoky omezily distribuční kapacitu na přibližně 50 dodávky. Řízené výpadky během několika hodin denně umožnily na několik hodin dodávat elektřinu většině částí země. Dnešní útok způsobil mnohem větší problémy. Napadeny byly nejen distribuční sítě, ale také prvky, které spojují ukrajinská zařízení na výrobu elektřiny s distribuční sítí. Všechny čtyři jaderné elektrárny na Ukrajině se svými 15 reaktory jsou nyní v režimu odstavení. Kiev spolu s většinou dalších měst na Ukrajině již nemá elektřinu. Ukrajina, zhasnutá světla, žádná voda a brzy žádné teplo. To píše měsíc Alabamy. V dalším příspěvku se podíváme na severozápadní hranici Ruska. RIA novosti Podle gubernátora Pskovské oblasti Vederníkova se vojenské drony NATO pokusili narušit ruské hranice. Michail Vederníkov, gubernátor Pskovské oblasti, uvedl jako příklad dobrého sousedství v uvozovkách dobrého sousedství, pokusy zemí na to o nelegální překročení státní hranice vojenskými drony a dalšími letadly a masivní a záměrné vydávání pasů EU obyvatelům příhraničních regionů. Vederníkov v na Pskovském mezinárodním mediálním fóru připomněl, že region sousedí hned se třemi státy, z nichž dva jsou členy bloku NATO – Řekl také, že v dnešní době se rádo mluví o údajném mírovém soužití spojenectví s Ruskem, což ruský prezident mnohokrát vyvrátil. Vederníkov zase uvedl, že region byl opakovaně vystaven politice dobrého sousedství v uvozovkách dobrého sousedství s NATO. Docházelo i k pokusům o nelegální překročení hranice vojenskými drony a dalšími letadly. Hlava regionu poznamenala, že celá tato mírová interakce, opět v uvozovkách mírová interakce, kvetla ještě před zahájením speciální vojenské operace a nyní se ještě více vyostřila, ačkoliv se o tom v Rusku nikdy veřejně nemluvilo, uvedla Ria. Mezi dalšími příklady v uvozovkách dobrého sousedství se zeměmi NATO, gubernátor Pskovské oblasti uvedl prohlášení o územních nárocích Lotyšská a Estonska, jakož i hromadné a účelové vydávání pasu EU obyvatelům příhraničních regionů Pskovské oblasti. Vederníkov zveřejnil video svého projevu na svém kanálu na Telegramu. Připomeňme, že 18. listopadu se Kanada rozhodla posílit uskupení v Lotyšsku v rámci kontingentu NATO. Noviny Vzgliad informovali o tom, že Lotyšsko sestavuje armádu, aby se postavilo Rusku. A teď něco z mainstreamu. Novinky napsali. Populární místo v Grand Canyonu mění název. Původní byl urážlivý. Napravit historické chyby, to je důvod, který stojí za přejmenování populární lokality v americkém národním parku Grand Canyon. Místo nazvané Indian Garden neboli Indiánská zahrada nově ponese název Havasupai Gardens na počest domorodého kmene Havasupai, který oblast v minulosti obýval. Členové kmene byly před necelými stolety ze svého dlouholetého domova přesunuti, to píše CNN. Přejmenování místa má tedy přispět k reparacím. Tým Národního parku Gran Canyon hrdě spolupracoval s radou kmene Havasupai na přejmenování této kulturně významné lokality. Okomentoval změnu vrchní dozorce Ed Cable. Doplnil, že domorodci oblast obývali ještě před ustanovením Národního parku, který pak museli v roce 1926 opustit. Jde o gesto, které má ulehčit útrapy, kterými museli členové kmene projít, dodal Cable. Myslím, že ti američani jsou vážně idioti, tedy ti, kteří tímto způsobem slouží těm zmetkům, co přeformátovávají svět. Zatím úspěšně, jak se tak na to koukám, nepoužívají stále stejnou taktiku, i když prostředky mají výrazně výkonnější. A poskoci slouží a slouží i u nás, bohužel. No vždyť se na to podívejte. Nejdřív tam vyvraždí celé kmeny, zbytek pošlou do rezervací a teď to chtějí napravit přejmenováním původních názvů a tím jim vzdávat hold změnou plí handlivého názvu. Nepřipomíná vám to dnešní dobu nebo třeba jistého Obamu, který se omlouval afroameričanům za otroctví, nebo se mílím? Kdyby naprosto nezničitelná hloupost nadnášela, tak nepotřebují F-35 a i my bychom na tom vydělali, nemuseli bychom je kupovat. Na druhou stranu ty ušetřené peníze by u nás stejně nezůstaly, protože Hnus Fialovej by je zcela jistě poslal na Ukrajinu. Jen jsem zvědavý, kdy dojde na Stevena Spielberga a Harrisona Forda, kteří budou postaveni před soud, federální soud, za film Indiana Jones. Po všech těch vážných věcech budeme pokračovat v trochu odlehčeném tónu. Autorem dalšího příspěvku je Defense. V boji se suchem vítězíme na všech frontách. V tomto článku jsem se rozhodl vzdát hold vědcům, politikům a politice řízené vědou. Pevní výsledky se již dostavují a jsou slibné. Vyhráváme boj se suchem. Tedy snad ještě ne celý boj, ale pevní výsledky jsou již vidět. O víkendu mě požádala žena, abych zrel záhonek, kde pěstuje dětem nezdravou ilegální zeleninu bez certifikátů. Žena neví, že tím děti velmi ohrožuje, protože na rozdíl od zemědělských plodin vypěstovaných odborníky z velkých korporací, budou ta její rajčata a řetkvičky obsahovat hodně nežádoucích chemických látek, mikroby, plísně, brouky a tak. Pěstuje je tradičním způsobem, tedy nastrká rostliny do země a oni časem vyrostou. Nepoužívá moderní hydroponické metody a nepumpuje do rostlin rostoky nejvybernějších chemikálií, ani nenutí rostliny žrát rybí hovna. Já doufám, že už někdo konečně pěstování zeleniny doma zakáže a svěříme to povinně do ruky profesionálům. Taky nikoho nenapadne vyrobit si doma třeba auto nebo letadlo, protože něco takového by bylo ohromně nebezpečné a musí to za nás dělat odborníci. Takže to pak podle toho vypadá. Nejvíce je to poznat na rajčatech. ta jsou agresivně červená a mají takovou odpornou pachuť, chutnají jako po rajčatech. Pak přijde zima. Rajčata odrostou a my si konečně můžeme pochutnat na rajčatech od odborníků vypěstovaných podle posledních vědeckých metod. Ta nemají žádnou pachuť, dokonce nemají ani žádnou chuť a mají takový zvláštní průhledný červenozelený odstín. Jsou jako fialová vláda. Nevýrazná, nechutná a cizí. Já tedy doufám, že minister sociálních věcí Jurečka, opravdová autorita, odborník a profesionální vidlák, který je současně ministrem životního prostředí, si tohle téma vezme za své, nakonec má k zemědělství blízko a vypíše nějaké dotace pro všechny, kdo udělají ze všech svých políček távník a přestanou intoxikovat svoje děti těmi příšernými domácími výpěstky neznámého složení. Po několika minutách lopotné práce jsem zjistil, že zřípání nic nebude. Zem byla tak promočená, že se lepila na rýč, který za chvíli vážil asi pět kilo. Také se mi nepodařilo provádět rytí Lega Artis způsobem, spíš se jednalo o přehazování bahna. Informoval se manželku. Manželka se nad tím zamyslela, chápu její starost. Musel to vnímat jako jasnou dezinformaci, protože již mnohokrát slyšela, že zvládních zcela pravdivých informačních kanálů, jak naši zemi sužuje ohromné sucho, které nastává v důsledku klimatické změny, na které existuje vědecký konsenzus. Pak přijdu já a řeknu, že není sucho. Viděla v telce zemědělce, kteří ještě včera orali s ministrem Jurečkou a tím fízlovským zmrdem šlachtou pole, ale dnes nemohou, protože sucho proměnilo jejich lány v pouště s prasklinami a oni se museli dát do politiky, protože půda a pěstování vodnatých rejčat bez chuti neuživilo. A pak přijdu já a říkám něco o promočené půdě. Musela se tam dojít podívat a vrátila se se zjištěním, že tam se dá pěstovat už jen bambus a rýže a že mám raději vyházet pařeniště. To je taky takové semeniště hříchu. Tam zase pěstuje bez dohledu vědců neautorizované okulky. Prý, že tam to vypadá lepší. Nicméně ani tam nebylo sucho podle vládního scénáře. Pařeniště spíště připomínalo brouzdaliště, Řekl jsem, že na to teda seru. To nevadí, mínila moje žena, ono to prý jednou vyschne. Prý bych tedy mohl zapřáhnout přívěs a přivést dřevo, které má uložené na jiném pozemku poté, co bylo nutné porazit lípu, co tam stála, a uskladnit ho u nás, aby uschlo. Nechápal jsem, jak má uschnout. To je přece jasné, že uschne, je přece sucho, říkali to vědci v televizi. Žena oproti tomu mínila, že je to prochcaný až běda a nedá se to ani rozsekat, protože je to úplně nasáklý a když se do toho praští sekerou, tak z toho stříká voda jak z melounu. Poučil se manželku, že popírá vědu, šíří fake news a pokud to bude takhle dělat dál, tak jí přisluhovači z CZ nic smažou doménu, protože když je sucho, tak přece nemohou nastávat věci, o kterých hovoří. Dojel jsem tam tedy a opravdu. Nějaký hrozný lokální je způsobil, že dřevo bylo úplně prochcaný durch. To bude schnout tak pět let. Ještě, že máme to sucho. Naložil jsem, co se dalo a otáhl to k nám. Abych to nemusel nosit přes celou zahradu, projel jsem autem mezi stromečky kolem nezejtých záhonů až nakonec zahrady blízko místa, kde jsem zamýšlel dřevo složit. Přitom se ukázalo, že už je tma a skládat dřevo pod mě je poměrně nevděčná činnost a tak jsem navrhl, že tam nechám celou soupravu vozidla a přívěsu stát. Ráno odpřáhneme přívěs, vyjedeme autem ven a složíme to. V noci pešelo. Stejně jako skoro každý den za poslední tři měsíce. Ráno jsme se tedy jeli udělat to, co jsem zhora popsal, jenže ouha. Přívěs sice bylo možné odpřáhnout, ale nešlo s ním pohybovat, protože se kola zabořila do rozmoklého terénu. Udělalo nám zákeřné sucho strávníku bažinu a proměnilo krtky ve vidry, ptal jsem se sám sebe. Ne, to sucho být nemohlo. Znamená to, že sucho už není, tím pádem není klimatická změna a vědecký koncenzus je nesprávný. V ten moment jsem si konečně uvědomil, že vládní boj se suchem, který započala CSSD v roce 2016, je úspěšný a směřuje ke konečnému vítězství. Sucho se zaleklo naší ofenzívy a zmizelo, a já jsem právě svědkem velkého válečného úspěchu. Mezirezortní komise Voda Sucho odvedla skvělou práci a ty miliardy, které si různé vlády natiskly, aby bojovali se suchem, přinesly fantastické výsledky. Nyní je na čase oslavit tento úspěch a přijmout další ambiciózní výzvy. Možná bude dokonce třeba nyní plán celé válečné operace změnit a začít bojovat s mokrem. Mezirezortní komise se pak může přejmenovat na Voda Vlhko. Nechci slyšet takové ty řeči, že jsou období, kdy je prostě mokro a jindy zase sucho. A tak už je to tisíce let, to jsou staré nepokrokové myšlenky. To je jako používat bylinky tam, kde máme úžasné genové vakcíny. Sucho je, když to věci řeknou a skončí, až to věci potvrdí. Poroučet větru dešti. Je yes, svíkán Ano, můžeme. Pro liberální levici není nic problém. Vytvořme z bizáru systém, funguje to. Na pána boha jsme se již vysrali, teď se vysereme na přírodu. Mamka může mít péro, taťka frendu pod dohledem státu si oba píchnou genovou vakcínu na nímu a vytvoří rodinku. Zlikvidujeme ekonomiku a provedeme deindustrializaci kvůli tomu, že se pak možná za 30 let neoteplí o 1,5 stupně. Všechno to dává perfektní smysl a politika ovládaná vědou je skvělý koncept. A máme tu dnešní poslední příspěvek. V něm nám Josef Vohnout přináší festival iniciativní debility. Co jsem na světě, tak pořád něco budujeme v čele s nějakým předvojem progresivních soudruhů, kteří vykořenují chyby minulosti, vytvářejí nového člověka, bojují za správné ideály spolu s pokrokovou veřejností a slibují budoucí utopickou společnost. Blázni byly odelživa, ale mám pocit, že současná doba snad překonává vše, co dosud bylo považováno za politické dno. Dovolil jsem si sestavit svou další přehlídku perel naší doby, aby nezapadly a nebyly zapomenuty vyhlašujeme válku Rusku. Ani za komunistů si nepamatuji, že by v oficiálních prohlášení představitelů strany a vlády bylo něco o nutnosti vyhlášení války agresivnímu americkému imperialismu za namátkou bombardování míru milovné socialistické džamáhýrie. Náš lid byl pochopitelně rozhorčen tak zjevným projevem státního terorismu a taky to dal oficiálním prohlášením najevo. Nicméně ať tím rudým právem listuju jak listuju, nikde tam nevidím takové pěkné výzvy k vyhlášení války Spojeným státům, jako na incident v Polsku předvedla soudružka Němcová, která se nemohla dočkat útoku NATO na Rusko. Ale absolutní vrchol představuje Soudruh Pospíšil, kterému vše hned bylo jasné a už sedlal koně k útoku na Rusko. Drahý Soudruhu Pospíšile, dovol mi malou exkurzi do dějin druhé světové války. Svého času politicky působil v Belgii vůdce strany rexistů Leon Degrel a ten v útoku na Sovětský svaz uviděl příležitost k budování nové Evropy. Nezaváhal, vstoupil do německé armády později do SS a nasadil za své přesvědčení život na frontě ze začátku jako prostý vojín. Nehnal jiné do útoku, ale šel sám v čele příkladem. Tento vzor nasazení vlastního života platí i pro soudržku Afrovou, dříve Černochovou. Dneska už není žádná překážka ke vstupu do ozbrojených sil ani pro ženy. Genderová rovnost je nám svatá, no ne? Jenže pak se ukázalo, že prezident USA spí a cáklí mopslíci špatně odhadli páníčkovou náladu. Tak k její hořskému zklamání z jaderné války nic nebylo. Pro lidstvo pline po naučení, že až zase bude nějaký šmok žvanit něco o boji za naši svrchovanost, tak si připomeneme tuhle lekci. Že i taková prkotina, jako je rozpoutání jaderné války, Přeměna České republiky v bojiště a vůbec její existence závisí na tom, jak se vyspí prezident USA, a to doslova. Dokonce mě napadá taková nepříjemná otázka: který z proruských dezolátů nás má možnost zatáhnout do jaderné války? Prezident Ruska v Pitli na mrtvoli. Nesmím zapomenout na úžasný státnický počin Soudruha Rakušana, který na státní budovu vyvěsil vlajku s představitelem cizího státu, zobrazeném jako mrtvola. Soudruh Matyáš, který tenhle vrchol politicky správného myšlení vytvořil, se spravedlivě rozhorčuje, že Putin musí být zničen. Mimochodem, pokud si chcete uchovat duševní zdraví, tak to video si pusťte po kouskách a opatrně. Osobně mám pocit, že dotyčný uprchl z ústavu šílenství. Pytel na mrtvoli a přání smrti je politicky naprosto v pořádku, jen to nesmí být čibenice. Tohle si nejen, že nedovolili ani komunisté vůči prezidentu Reganovi, na kterého měli docela pivku, ale ani si nespomínám na podobné vyobrazení Stalina, které by za války vyvěsil na budovu Ministerstva lidové osvěty Emanuel Moravec. Což mimochodem krásně ukazuje úroveň svrchovanosti našeho státu. On je docela zásadní rozdíl v tom, když prezentujete svůj osobní politický postoj a nebo to uděláte jako oficiální představitel státu. Ten řítní alpinismus těchto pomatených bloudů je neskutečný. Takovou věci nedovolil dokonce ani Miloševič po bombardování Srbska. Pominuli naprostou nesmyslnost podobných činů, tak si lze klást otázku, jak je možné, že podobné věci se pořizují za státní peníze. Jak praví známý právník, ta výroba a instalace plakátů pro účely propagace politických názorů ministrů není součástí zákonné působnosti ministerstev. Ale koho to zajímá nějaké zákony a předpisy, když jde o politicky správnou věc, že? To známe už z dob boje s nejstrašnější chorobou. Stop globálnímu ochlazování, ne vlastně oteplování, ne suchu, vlastně klimatické změně. V Brně stávkovali studenti za podnebí a proti zvyšujícím se cenám energií, protože vláda prý nic nedělá. Márně přemýšlím, co k této totální absurditě dodat, už jenom to, že existuje něco jako stávka studentů proti počasí. Je to jako jít dovnitř restaurace, zaplatit tam za oběd a na protest, že venku chladnoho nesníst a žvát na číšníka, ať s tím kouká něco dělat. Chtěl jsem se tak trochu zeptat, co se jako stane, když se studenti fakulty smažení hranolek nebudou chvilku učit. Už jenom ten přístup, místo toho, aby sami něco předvedli, tak akorát chtějí po jiných, aby konali za ně. Připomíná to reakci lidí v Bejrútu, kteří po výbuchu v přístavu místo odklízení trosek a pomoci šli do ulic protestovat. Taky mě trochu pobavilo, že lidé studující na vysoké škole, byť jde o sociální studia, nejsou schopni vidět souvislost mezi cenou energií a jimi požadovanými opatřeními. Ani to, že si neumí najít takové věci, jako že dřív se bojovalo proti ochlazení. Pak z toho bylo oteplení. Nejvíc zábavné bylo, když jim děkan vypnul bezdrátové připojení k internetu a oni se nemohli předvádět na sociálních sítích, jak bojují za lepší svět. Víte, drazí studenti, kolik energie sežere taková serverová farma, na které celá ta paráda běží? Víte, kolik paliva se spotřebuje na přepravu čínského mobilu do vašich ručiček? A víte vy vůbec, jak se těží litium do baterek telefonů? Nemám nic proti tomu, aby studenti něco požadovali, ale pokud chtějí být skutečným politickým hybatelem, tak musí přijít s nějakým rozumným řešením. Například sami ukázat, jak šetří energii, jak si sami šíjí šaty, jak se míjí ve studené vodě, sami si vyrobí jídlo a tak podobně. V mém okolí žije podobná komunita a ta ukazuje, že to jde. Je to jejich volba? Nechodí po okolí agitovat, aby to dělali všichni stejně, ale žijí si, jak se jim líbí a jak jim to vyhovuje. A o tom je svobodná společnost. Tak si vezmi další suterné. Vláda svými úžasnými kroky a ideově zásadovými postupy rozmrdá zásobování plynem, aniž by měla připravený záložní plán, jak situaci řešit nebo nahradit výpadek. Už jenom ta naprosto absurdní představa, že představitel státu, který vydal rozkaz ke zničení energetické infrastruktury nepřítele, bude dojat tím, jaké utrpení si sami způsobíme. Ale co bychom pro naše ideové přátele neudělali, že? Jenom si kladu takovou divnou otázku. Proč nám přátelé prodávají plyn a ropu čtyřikrát dráž než nepřátelé? Asi přátelský dárek k Vánocům. Mimochodem, Obsah článku bývával svého času dezinformace mající za cíl narušit solidaritu mezi demokratickými zeměmi. Což potvrzuje definici slova dezinformace – oficiálně nepřiznaná, nepříjemná pravda. Soudružka Pekarová věrna svému třeskutě politicky korektnímu myšlení vše vyřeší tak, že místo omluvy lidem, kterým hrozí mrznutí v jejich bytech a důsledky krachu průmyslu je vyzve k tomu, aby si prostě vzali druhý svetr. Vždycky jsem měl tuto soudružku za ideově absolutně neochvějnou a za maják správného myšlení, ale teď z toho mám pocit, že přešla na temnou stranu síly. Tím, že všichni prochladneme, Jednak budeme náchylní k nakažení se COVID-19, čímž zahltíme nemocnice, ale také nebudeme mít dost síly na boj s Putinem. Takže ruská pátá kolona tak nenarazí na odpor a snadno se zmocní naší kvetoucí zahrádky. Tím vlastně soudružka nepřímo pracuje pro druhou stranu a dovedně to maskuje ideovou rizostí, když tady máme takové pěkné výročí na zamyšlení, jak skončí zvláště zapálení soudruzy po vítězství jejich ideí. Když už jich není potřeba, tak skončí ve vlastoručně vytvořeném pekle. Je příznačné, jak si po každé myslí, že se jich to nemůže týkat. Není teror jako teror. Ministrině Černochová se ráčila vyjádřit, že jí není líto dcery zabité výbušným zařízením pod autem, protože je jí mnohem více líto tisíců lidí zavražděných v důsledku jejich propagandy a odporné ideologie. Podle státního zástupce o žádnou podporu terorismu nešlo. Škoda, že článek nezmiňuje zdůvodnění, proč to podpora terorismu není. Docela bych si to rád přečetl, abych se poučil. Zvláště v zemi, kde jsou lidé vazebně stíháni za nenávistné výroky. Jako vrchol té nenávisti jsou citovány výroky, ať táhnou zpátky do Kijeva. Tohle soud ohodnotil desetiměsíčním trestem vězení, přičemž dopad takových videí je na rozdíl od ministrině reprezentující oficiální postoj státu, jak závažný jako zvláště zavežení hodné článek zmiňuje, že také vyzýval k útoku na poslance. Bohužel se nedá z tvaru slova poznat, zda jde o množné číslo nebo jednoho poslance. Inu vyzývat k útoku na zvolené poslance dobré není, ale výzva k podřezání prezidenta jako svině. To pak je podle našich soudů čistá demokracie zaštítěná svobodou slova. Společenská nebezpečnost výzvy k podřezání prezidenta od představitele veřejné zprávy je asi prakticky nulová. Připomínám, že stále mluvíme o zemi, kde je běžné lidi posílat do vězení za neopatrné komentáře na Facebooku. Celkem autor komentáře dostal 6 let a to se ani nepokusil naznačit to, co bez servítků napsala ministerně obrany na odpověď na prostou otázku, proč jeden případ podpora je a druhý ne, bude potřeba asi to správné politické myšlení. Dezoláti rozdělují společnost. Demonstrovat proti demokraticky zvolené vládě je znakem pro ruského přístupu, jak se vyjádřil sám šéf vlády a vůbec je to podvracení našeho zřízení. Vláda se přece mění ve volbách, a cokoliv jiného je projevem odporu k demokracii. Ale demonstrovat proti demokraticky zvolené vládě, pokud je v ní někdo, kdo se nám nelíbí, třeba Babiš, tak to je v pořádku. To je projev rozhořčení prostého lidu. Protože společnost rozdělují jen dezoláti. Správní lidé souhlasí se správnými lidmi, to je přece jasné. Kdežto chlastenci jenom rozrušují tuto skvělou jednotu. V zemi, kde ruší představení, protože autorem je Rus a námětem je oslava ruské říše, pak označit někoho slovem proruský zcela určitě není ani trošku rozdělování společnosti. Jak mě jenom mohla, tak absurdní myšlenka napadnout. Zvláště když tomu přičtu fakt, že jiný než negativní komentář k Rusku v této chvíli spustí naprostou hysterii klávesnicových bojovníků a pozornost ideopolicie. Což je asi znakem vyspělé demokratické společnosti. A rozhodně by mě ani nenapadlo ptát se, kdo pak tu hysterii vyvolává. Zasazujeme Putinovi jeden úder za druhým. Protože je Rusko zlé a špatné, tak je mu nutné zasazovat jeden úder za druhým. Angažovaní soudruzi v továrně na zmrzlinu nemohli přispět k válečnému úsilí. A to je hodně trápilo. Dali noční poradu celého vedení a vymysleli, jak zasadí úder Rusku. Přejmenovali ruskou zmrzlinu na ukrajinskou. Jak se to rusové dozvěděli, začali masově odhazovat zbraně, neboť pochopili, že stojí na špatné straně. Prostě plnit plán, to je bojový úkol všech pracujících. Když už jednou jste v té výrobě, tak můžete lépe bojovat za mír. Takže bychom mohli vedení společnosti Prima nabídnout tento osvědčený recept a mohou tak zvýšit svým přispěním výroby zmrzliny, aby ruským agresorům zasadili zdrcující úder. Je docela děsivé, jak stačí změnit název nepřítele a články z 50. let náhle vypadají jako aktuální. Jako aktuální zpravodajství, a to včetně traktoristky demonstrující možnost genderové rovnosti. Jen tam komunisté nemají fotku amerického prezidenta v pytli na mrtvoli. No a pak, že pokrok není. Mám pocit, že Kocourkov v porovnání s naším státem je spořádaná společnost naprosto jasnou logikou a fungujícím systémem. Když zkušený politik Václav Klaus říká, že se stát rozpadá, tak ani tomu nevěnujeme pozornost. Podívejte se do dějin, co se stane při vzniku mocenské prázdnoty. Pokud s lidmi nehne ani to, že je někdo chce vtáhnout do jaderné války, tak s nimi už nehne nic. Jsme odsouzeni k tomu si pár lekcí z dějin vyzkoušet, tak říkajíc, naživo. A jsme na konci dnešního monitoru. Přemýšlel jsem nad tím, co zahrát nakonec, pokud zbyde nějaký čas. Nějaký čas zbyl a já jsem si připravil písničku, která už má něco let za sebou. Moc není v povědomí lidí, protože není postavena, co by oslavná tyráda dnešní doby. Spíše to takové, dá se říci přesné zhrnutí a zhodnocení let po roce 89. Ta písnička má asi 8 minut, takže ji zcela logicky neuslyšíte celou, ale na záznamu v archivu bude. Myslím, že není od věci si ji poslechnout. I název má dostatečně vypovídající. Ty tam jsou ty doby. Teď už mi nezbývá než říci: Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se s vámi do zítřka loučí. Ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.